Dzisiaj nie powoluj ruki. Aleś piku. Nie powoluj ruku, ale już to ma się cieszy. A ještě jednou pracovní. Palec nahoru, prsty k sobě, tak. Ano, pobízej, ona se musí nadřít, to se jí právě nelíbí. Nemusí jít rychlej, ale musí zůstat v tom kmihu. Ale stíku. Přesedni. Nepovoluj tu ruku, začíná chodit na otěží. A ještě jednou pracovní. Předem proti té ruce, pěkně si ho tam pozdírat, ze zadu natlačit, vydrž, nepovoluj ruku. Ano, víš, jak nese odkaz. Lehký klos, přímo a...